Slyšel jsem, že nějaký dement se zavřel do místnosti sám s aktivní bombou. Nevíte o tom něco, pane? Máš něco proti mojí práci? Já mám rád výbušná překvapení, víš? To je taková... Tady to je prostě... Bombová práce. Fido! Nebudeš! Uklidni ho! Uklidni ho! 15 sekund! Dobře, zkusil jsem tenhle a tenhle, tak tenhle, tenhle. Já jsem to... Pokud chcete více takových dílů, pojďte se hodit 3000 lajků, je to let's play, kromě já se mohlo bavit, protože, hej, defuzujeme bombu. Tady možná vás, dneska jsme společně zve tu sem. Ty jsi znal normálně ty prejle a úplně ještě jenom jakože. Čus. Kerme, dneska si zahrajeme hru, která se jmenuje Keep Talking and Nobody Explodes. Popravdě tady ta série. Oh, to zní dobře. Vydrž mluvit a nikdo nevybouchne. To se vyplatí. To zní jako velmi dobrá hra. Ne, okej, okay, tady tu hru jsem viděl na Steamu ve slevě, tak jsem si řekl, hej. Založíme novou sérii, kde budu s mýma inteligentníma youtuberskýma kamarádama. Budeme defuzovat bomby. Okay. My jsme teda něco málo se Solixem hráli a my jsme si vyzkoušeli, jak to funguje. Já mám tady bombu, ty budeš mít manuál, jdeme na první bombu. Aha. The basics, something old, something new. Dobře, jdeme si zahrát dvojku. Dobře, jdeme, nám zbývalo 9 sekund se Solixem. Je to rebel! Takže doufám, že to teďka zvládneme mnohem lépe, protože já jsem... Není problém, mám to pod kontrolou, vnímám 100%. Dobře, tak až bouchneme, tak ti tady tu větu připomenu, okej. Okay. Neřekneš, protože vybuchneš. To je pravda. Koukej, takže vetu si, časomíra běží, je to důležitá... Počkej, ještě nepouknu svou pizzu. On to bouchne, vetu si. Mám tady bílé tlačítko. Teď jsem to pouk. Jsem se lék, bu bu bu. Mám tady bílé tlačítko, na kterém je napsáno... Abort. Bu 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 bu. Abort říká, ano. Pokud je tlačítko modré. Není modré, je bílé. Aha, ok. Vy to si dělej. Je to na té tam není. Podržte tlačítko a odkažte si na uvolnění stisknutého tlačítka. Máš tam modrý proužek, bílý proužek, žlutý nebo libovolný? Žádný tam nemám teďka. Pokud neplatí nic výše uvedeného, podržte tlačítko a odkažte si na uvolnění stisknutého tlačítka. Really, nigga? Což znamená, že tam musíš mít nějaký proužek. Modrej, špatně. Modrej proužek. Špatně, je to špatně, vetu si. Ty jsi úplný dement. Ale. Když to umí, tak ať to dělá. Uvolnit, když se časovač má číslici 4 na libovolné pozici. Dobře, 4. Jo. Jo. Dobrý, defuznu to. Mám tady 4 znaky, je to klávesnice. Oh, mám tady svícen, obrácené péčko, céčko s tečkou, prostě s pihou a musíš po jednom, vole, to nedám na ti to říkám, svícen, obrácené péčko, jako prdě. To mi jako opisuješ jeden znak. Ne. A jak já to mám najít prostě po 5 sekundách, co mi zmíní? Ty jsi dement! Pomalu. Dobře, dobře. Svícen. Svícen. Jinak to napopiš. Svícen. To dvojitý V. Dvojitý V? Takový. Vypadá jak z ruské abecedy? Jo, třeba. No tak vím, no. Dobrý, další. Péčko. To takový znak, který se ti objeví ve Wordu, když děláš odstavce. Vím. Vem to si na to pouchne. Dělej. Mám to. Céčko s tečkou. Mám. A Bčko s takovou čepičkou, hranatou. Are you choking? Mám. Máš? A teďka mi řekni pořadí, ve kterém to mám stisknout. První je ta ruská abeceda. No? Potom je ten odstavec. No? Špatně! Piču. Vy to si! Já vím, co dělám, vydrž. Víš, hovno! Ten ruský znak. Dobře, ruský znak, no. Ne, znova. Ruský znak, dál. 57 sekund, ještě máme jednu věc tak potom. Asi to bude to Bčko s Tčkem. Jo, no, dál. Dej teďka třeba teď ten... Jak to, třeba? Odstavec to bude. Bouklo to. Aha. Jak aha, to není... Tak nevadí. Nemáš se zavírat do uzavřené místnosti s bombou. Já nevím, kdo tady z nás ten dement. Matem, jo. Okay. Zahrajeme si úplný tutoriál, dobře? Zahrajeme si první bomba, the first bomb, abys to mohl zvládnout, protože ty seš debil a nedokážeš to, okej? Okay? To zní dobře, ne? Ne, neumíš popisovat. Ne, já jsem ti to popisal naprosto na hey, Solix, to by to také stačilo, okej? Okay? No, Solix, no. Dobře, mám tady bombu. Nice. Mám tady bílé tlačítko, na kterém je napsáno detonate. Je na bombě více než jedna baterie? Dvě baterie tady jsou. Stiskněte a hned uvolněte tlačítko. Jo, hotovo. Nice, klávesnice. Jo, zase ta klávesnice stejná. Mám tady to Bčko s tou čepičkou. Mám. Potom smajlík, který vyplazuje jazyk. Mám. Potom je taková šestka, která je taková sfetovaná trošku. A potom je...
Kurá, jak to popsat? Je to takovej, je to ležatý Ečko, nad ním je trouhelník a je to podepřené prostě o zeď. Já nevím, jak to popsat! Nejprve to jako chobot. Jo, přesně tak. Jak to mám? Přestaň klamať! No, řekněme všechny pořadí. Tak je to ta popiderná šestka. No. Pak T a P dohromady. No. Pak chobotnice, co se opírá o zeď. Yes, nice. A poslední. Dráty. Máme tady dva červený dráty, jeden bílej, jeden modrej a dva bílé. Kolik máš celkem drátů? Šest. Okay. Pokud žádný drát není žlutý, poslední číslice sériového čísla je hlicha, přestřelujete třetí drát. Ale je suda. Jinak pokud je právě jeden drát žlutý, jeden. Není, není, není to, ale je sudý číslo. Jinak pokud žádný drát není červený. Jsou tam první dva červený. Vete si a bouchnu! Čtvrtý. My jsme to defuzli! Dali jsme tutoriál! Dali jsme tutoriál, to zní dobře! To je taky ten dobrý pocit, když jsme tu se dokážeš přijít ten tutoriál, ty vole. Jo, na to se napijem, kamaráde, to bude oslava! Bajde, jsme lepší než 32% hráčů. To si myslím, že s tebou je poměrně dost úspěch. To si podle mě zase... Kde mám pití? Mně zmizelo moje pití! On mi utekl někam pryč. Dobře, už chápeš, jak ta hra funguje a teď můžeme jít na... Na tu nejtěžší bombu. Já dobře, tak jo, na tu nejtěžší bombu není problém. Tak jo, dáme si tady something's different, ok? Jdeme na to. Proč mám díru ve stěně? To už asi něco bouchlo. Dobře, takže máme tady Windows logo. Co je Windows logo? Já nevím, už. Bliká zelené tlačítko. Ok, takže Windows logo říká. Jo, bliká zelené tlačítko. Ježíš Maria, dělej, vetu si půl minuty pryč. Hej, ty jsi úplný dement. Windows logo vypadá to jako Windows. Windows logo vypadá to jako Windows. Nice. Čtyři tlačítka vedle sebe prostě. Nebo jakože dvě a dvě, prostě kostička, Rubiková kostka, nevím, jak ti to jinak popsat. OK, tak jo, řekni to ještě jednou, co tam máš. Zelený tlačítko bliká. Bliká zelený. Ano, bliká zelený. No tak, minuta 20 už je v prdeli, dělej, máme 3 minuty a půl. Zelený záblesk. No. Tam máš bez chyb, takže žlutá. Žlutá, takže teďka blikla zelená modrá. Takže bude žlutá a něco. Aha, ještě. Pokud sériové číslo obsahuje samohlásku. Neobsahuje samohlásku. Obsahuje samohlásku. Dobrý, dobré. Žlutá, dělej, dvě minuty prdeli, modrá. Dělej. Dobré, modrá a žlutá, že? Ne, zelená modrá blika. Tak to mám červená žlutá. Zelená modrá žlutá teďka. Zelená, modrá, žlutá. Říkaj, zelená, červená, žlutá. Jo, žlutá, červená, no. Zelená. Jo, defuznu to. Nice, máme tady 6 drátů. No, ptej se, 6 drátů. Dobrý, drátů, kolik jich máš? 6! Ne. Nechceš na mě! Klidu! Dobrý, ale musíme to defuznout. 5 minuty 20. Není žlutý. Pokud žádný není. Drát není žlutý. Není. Poslední čízice sériového čísla je lichá? Ne. Není, aha. Je 8. Pokud je právě jeden drát žlutý. Není. Nějak pokud žádný drát není červený. Jo. Není. Není? Jinak přesně je to čtvrtý drát. Čtvrtý drát? Aha. Špatně! Kurva. Veto si špatně! Jinak pokud žádný drát není červený, přesně je to poslední drát. Dobře. Jo, správně, dobrý. A teďka poslední. Aha. Tak jo, koukej, máme minutu 30 a máme tady poslední a to jsou okay. Svislý dráty. Jsou vlastně jako ze zhora dolů. Svislý dráty, co to je za kategorii? Dole, prostě jeď dolů a jsou dráty ze zhora dolů. Prosím, rychle. Solnix. Dráty nejsi Solnix, promiň, vetu si. Jestli bouchnu, tak tě normálně vypnu. Wait a minute. Dělej. Já nevím, kde máš dráty. Dělej! Vole. Najdi to tam! Jo, to jsou dráty, máme. No, 5 hvězdiček. Zleva je 5 hvězdiček. Svítí první a pátý drát zleva. Dělej! Kamo, nevím, kde to je. A tu jsou. Jo, dobře. Hvězdičky. Takže co s hvězdičkama? 5 hvězdiček zleva. A já nechápu, jak tohle funguje. Dělej 20 sekund! Diody nad drátem je nad prvním a nad pátým. 15 sekund! Chápu. Dobře, zkusil jsem tenhle a tenhle. Tak tenhle. Tenhle. Já jsem to defuzoval! Já jsem to defuzoval sám! Já jsem to defuzoval sám! Co? 40 sekund! 0,40 před koncem! Cože? Cože? Kámo, já jsem to defuzoval sám! 0,40 před koncem, tím, že jsem random klikal!